Nazdar lidi, tady Apple a hraju Talona, jelikož je teď ve free picku a chtěl jsem si jej zahrát. Jsem mu boty a jelikož kvůli takové... Ne, tak no na tom je teda nakonec půjde, dobře, takže já jdu na bet společně s Dariusem a se mnou je Caitlina, Viskrang, Nunu a Darius a prostě máme Diana, Shaco, Garen, Sion a Graves a my nemáme jungly. Jsem jaký jungly i já vlastně. Ale za Talona moc neumím, tak jsem to nechtěl moc riskovat. A tady se mnou na lajně je teď jeden fanoušek. Super, tak oni mají jednoho. No nic, to je jedno a nevím co jednoho. Ne, tak toho křoví radši nepůjdu a přesně z tohohle důvodu. Graves a Sion, tak to bude hardcore. Ale zase Talon a Darius taky není nic lehkýho zabít. Ale ten Graves nás vyrangeuje trošku víc. Maličko. Asi budu trošku stílat miniony, protože to mám rád. Hop, nedávej mi to si děkuju. Ale dostává. Hej, jak to, že jsem nezabil? Ne, říkej mi, že mám AP runy. Ne, dobrý. Pohodě, už jsem selek a jak svým, protože si vůbec nepamatuju, když jsem si prohazoval runy. Ale jakože vůbec. Ty bychom mohli i zabít. Takže tohle. Až dostaneme druhý level. Už bych ho mohl dostat. Třeba teď. Vemu si silence. I když normálně bych to asi neudělal. A zabili bychom na 3, ok, tak to odpočtej. Jo, na 3. level. Tak jo, tak, ale to jde tak. Tak to jsem si stejný. Ak na 3. level prej ne, prej teď. Jsem slyšel. Ještě jednu. Děkuju. Tak, pojď já. No zabij mě! Fuj to! Ach jo, nevadí. Vemu si to Razblade, protože jsem si myslel nakonec, že jdu na ten mid. Takže jsem si vzal ty vodky. Ale vemu si to Razblade. A já jsem vlastně za tím Sionem vůbec nemusel skákat a ty jsi tady mrtvej, co? Nevadí. Shaco, no, to je Shaco v jungli, přesně tak, je to OP a je to dobrý. A proto to mám rád. Mám to rád jenom když to hraju já, a když je to proti mně, tak to rád nemám. Přirozeně. Ale kdyby neměl teď on 4. level a já měl druhý, což se mi hodně nelíbí, tak by to bylo fajné. A 3, takže už ho můžu zabít. Každopádně už jsem asi za chvíli přijde ten Sion. Jo, už je tady. Takže na něj nebudu skákat sám a počkám na Dariuse. Hop. Ale ten. Graves si někam vydal, nevydal, nevadí. Já chci tak skočit na toho Gravese a zabít ho. Ale asi mi to prý nevíde, když tady je ten Sion, který by mě zastunoval, a než by jsem se odstunoval, tak bych byl mrtvý, takže to dělat nebudu. Ale vypadá to, že tenhle maniak je AFK. Takže bych ho docela rád zabil, když je AFK. Ale ten Sion prostě. Ten Sion by mě zabil sám a hele, on hraje AP. No má 106 attack damage. What the hell? Co to má jako být? Co to jakože má být? Tomu dává ta jeho sekirka ještě, ne? Nebo jakože má nějaký... Yes? Nějaký ultra runy nebo co? Vážně se mi to nelíbí a teď nevím, kde je ten Graves, co se mi taky nelíbí. Ne to... Ne. Ne, tak. A nahoře... No, začátek byl opravdu nevydařený, ale... To se snad změní. Aspoň ta hra bude trošku další. Konečně. Protože ty 20-minutové hry a půlhodinové hry, co jsem tam poslední dobu dával, byly vážně krátký a rád bych natočil nějakou dlouhou a epickou hru. Takže doufám, že tohle bude mít aspoň na 45 minut. Jelikož nemám moc času, tak 45 minut. I když to taky není zase tak dlouhý, ale to nevadí.
Fajné, a ani to na mě nešla, což jsem se, že asi šla, ale nestihla vystřelit. A ten, kde jsme nějaký lagy? Nebo něco podobného? Ještě si dal trošku později bych řekl. Někdo něco napsal ještě tu? Ne? A naposledy. Ale co by mě jako zajímalo, kde je ten maniak? Jménem Graves. Protože se bojím. Možná šel do jungle? Ne, to je kravina, kam jdeš? Hej, naloď, co to má být, to jsem jakože nechtěl jít po tu turetu. Teď nevím, jestli jsem tam omylem nekluknul, nebo jsem neměl lag. Každopádně se mi to nelíbilo. Teď by stačilo, aby ten Darius přitáhl tohohle maníka, který mimochodem umírá. A bylo by to fajné. No, ne, umírá. Jasně. No tohle vypadá na dlouhou hru. Jak tak na to koukám, jelikož oni mají pravděpodobně Afkera. Aby máme špatný start, tak to asi bude. Tak. Já jsem to vystýloval, nevadí, se stává. Reflexy. Vždycky se musím... Hej, prosím tě, už tam nemáš miniony. Tak. Padnej. 4 poťáky, dej si poťák. Jo, aha, on se dokonce nedisconnectnul. To je úplně na nic, jak teď nepíše, když se někdo disconnectuje jakoby od nich. I když jako dává to smysl, že když to víte, tak si víc věříte a tak, a když to nevíte, tak se spíš bojíte. Tak to Jo, asi to tam půjde. To je spíš nevytažený, bojím šašku. Myslím, že to byl šašek. A šašku se vždycky bojím. Protože on to dokáže projít až sem, takže teď se dám radši pěkně v klídku rekla. A kolik stojí ta kravina jménem Brutalizer, takže nejdu beka. Graves už je taky. To vyhrajeme jak nic ještě. Ne, v pohodě. Celý 2 killy mám já. Ale co se stává? A teď se bojím, protože nevím, jestli jsem tam viděl toho šeška. Jo, to bylo velice chytrý, tak tam dát tu verdu. Protože šáša se teď bude... Nebude to mít tak lehký v tom stealthu, až sem skočí tím kojáčkem, nebo s čím to on skáče vlastně. Já jsi hodnej, mi necháš vardu, farmu, se mi líbí. Takových lidí by mělo být víc. Teď potřebuju trošku many. To už asi neumíš, co? Bohužel. Takže asi bych na ně moc nešel, hej, jak to, že radši se flashnu, když se něco stane. Hej, já jsem si jaksi nevšiml, že tam byl, prošel, nebo co to on dělá, prochází. On to asi trošku prošel od nich. Asi maličko. Trošku 100%. Au, ne, tohle nesnáším. A dodává i damage, jsem zjistil, když jsem za ně hrál. Jsem jako do té doby nějak nevěděl, nech mě bajt, fuj to. Jdi ode mě. Ty hraješ, ježiš, on nemá ani jeden item na attack damage a má 150 attack damage. Já mám Lance Bladeu, runy na attack damage a mám jenom 99 attack damage. Tak to je jakože hardcore. Enemy killing spree. Up. Fuj to, nedávej mě. Au, nezabíjej mě, zajdu si backup pro Westford, jak teď na to koukám. Zabiju tohle miniona. A zajdu si backup, že nemám manu a mám hodně penízků. Au, přeč. Dobré, žiju, nevytéhne, umírám zatím. A vemu si ten brutalizer, nebo asi vemu tohleto. Se ještě. Enemy double kill, tak to už se mi hardcore nelíbí. Jak help?
Já říkal, že můžu jít na mid. Jsi tam nakonec šel, to je smůla. A ještě k tomu to instant lokoval. Takže to je špatný. Jsem myslel, že to nafídím trošku. A trošku jsem myslel vážně jenom trošku, ne jako. Se stává. Zákon schválnosti. Taková věc. Ne, nám dojde Varda. Ten šašek má 7 asistů? What the fuck? Ale. Hell yeah. Ne, no tak zabijeme jenom tohle. Šikulka. Já jsem si myslel, že to rozdělíme, ale já jsem to nezvládl, takže ho zabiju pod turetou. Toho bych se asi tak nebál. Jo, já myslím, že ale počkáme trošku. Počkej, on ti teď hodí ulti, no a jsi mrtvý, zase neblázní, jo. A ještě tomu je tady teď čašek. No, jsem nechtěl, fuj to. No, jsem mrtvej, tomu neuteču. Teď za chvíli po mně hodí kudličku, no a nebo se tady objeví záhadně nějaký Garence sem. Objeví a hodí mi naprosto zbytečně ultinu, ale tak nevadí. To už je jeho problém. Tak nad tím tak přemýšlím. Co z toho asi tak nějak postavím, když to tomu našemu týmu nějak nejde. To bude ještě zajímavý. Každopádně teď postavím asi tohle. Ano, mi killing spree. Se mi přestává líbit. Každopádně tu asi vidíš. No, nejsem slepej, vidím je. Bohužel. Půjdu u defitu turetu. A nelíbí se mi moje skore, taky skore jsem vážně nečekal za Talona. Protože Talon je... Nech nebejt, nezabíj mě po turetu, prosím. Já vím, že na to máš, ale dokazovat si to nemusíš. V pohodě. Teď jsem jdou 2, takže by z toho mohl vzniknout i kill. Ale oni jsou chytrý, asi tam mají vardu, ale teď rychle zabít čaška. Jdeme opnout. Blici. Je to tam. Nej to tam. Je to tam. Nej to tam. A jo, hoši, on mě zabije. No fakt. Ne, fuj to. Nemám vás. Ne. A bum. Ne, on má štít. Cooldown ne. Se známe. Pojď kvečko jsem říkal. Říkal jsem kvečko. No tak. Lolko mě neposlouchá. Jo. Nebudu to surrenderovat. Já si ještě věřím na výhru. Možná. 0-4, 0-4, 0-4, 1-4. Jo, 1-4, 3, 1-4, 3. A oni nemají ani asisty. Jako ten Darius se aspoň snaží, jo. Na rozdíl od 0-4-0. Jo. Čím dál tím víc v poslední době začínám přemýšlet, že bych šel na EU West. Ale nevím. Spíš ne, tady mám už moc... Znám moc lidí, kteří hrajou na tomhle serveru, takže spíš ne. Ale ty hráči se mi tady docela nelíbí. Který jakože například 0-4 0, 0-4, 0, 0-4, 0. Chápu. Hej, no, blici, skoro to už bylo, jo? Jako snad tam byla. Já to vím. Jakože jo. Ale mohl se ho přitáhnout. Ale on to staví na AP a má větší attack damage než já.
Chce o jeden, ale má. O, šikovně Blitz, ultinu. A co teď? Možná, že... A já nechci umírat, je to hnusný. Ne. Kdo má triple kill? Jo. Tak nějak tajně jsem doufal, že ten triple kill mám já, ale prej ne, no. Ej, ale tenhle teamfight jsme vyhráli. Tak jsme ho prej nevyhráli možná. Od nich umřeli 2, od nás 1, ne. A už máme tohle. A teď si koupím Trinity Wars. I když jsem si dřív chtěl koupit Divimus Ghostblight. Ale tak nedá se svítit. Bohužel je to tak. Tenhle teď zničí tu turetu. Ach jo. Ale teď se tomu Blitzovi podařilo, aspoň trošičku. Jestli by ho přitáhnul, aha, on se ani vykačval. Jo. AZ ultinu na miniony je naprosto skillerská záležitost. I když vím, že ten Blitz má jakoby hodně malý cooldown na tu ultinu, tak nikdy nevíte přece jenom kdy bude nějaký teamfight anebo něco, kdy budete tu ultinu potřebovat a ty miniony vám neutečou. Hop, ulti! Jo, on chyták miniona, nebo jako se to ztratilo? Já jsem jak si doufal, že zabiju toho šeška, který tady má víc HP než já. Ne, nemá víc HP. Ale stejně půjdu beka. A Blitz to prej bude muset jak si přežít. Co můžu dělat? Tak tohle větu jsem nepobral. Aha. Mám nějakou křeč a to se mi nelíbí. Ale chci mít aspoň asist, prosím vás, pánové. No tak, asisty, za to nic nedáte. To jsem nehodil to kvéčko na to maní, který jsem to chtěl udělat a klikal jsem na to. Cooldowny, smrdíte. Tady máš slow. Double kill. Velice povedený double kill. Teď tady ještě vyžeru dalšího. Se štěstím. Ne. Jo. Chce asi pod turetou trošku s riskem. Ale jo. Pane, měl jsem vás rád. Ale zabít jsem vás musel. A teď se musím vylifestealit. Než sem přijde nějaký šílený šašek a zabije mě, ale je na minutu, takže v pohodě. Ale zabil nunáče. Což už tak v pohodě není zase. Hej, ale už 1-4, jo. 1-4. Tak, Jetina už se tam začíná snažit. Ať to hardcore. A 2-6, jo? 2-6. 2-7, ale 7. Takže asi si tam jsou a snaží se. Kdyby měli aspoň ty asisty, jo? Třeba jako... Darius má ze všech mých killů aspoň ten asist. Na rozdíl od nich. A tohle byla ultina jakože... Proč? A tohle přitáhnutí bylo... Taky velice... Jako skillerské. Než já bych hrál sice jakože... Jako bůh, ale když vidím, že metr přede mnou je minion, tak na něho nebudu asi přitahovat. Ne, já jsem nechtěl zpátky z ultiny. Já tam nemůžu. Dobře, můžu, kecám. Ale koukejte na ten pentakill. Tak double kill. Tak quadra kill, to nebude. Triple kill, hej, ty šašek, kdyby byl můj, tak mám kvadra. No, nevadí. Jo, teď to puštím úplně hardcore, aspoň jednu turetu dáme, musíme si věřit.
Škoda, že jsem neměl kvadra, ale tak nevadí. Povedlo se a přesně takovýmhle stylem to vyhrajeme. Ano, je to tak, vyhrajeme to. Mám 3000 goldů. Zničíme tuhletu turetu a se 6 zabijeme i toho draka pak. Ale rychle. Protože teď ten drak. Pojď. Pojď. Ale tak zabijte miniony a pojď. Já ho... Asi bych ho zabil i sám. Kolik to mám nasekovaný? Mám to nasekovaný hodně, ale on tady není. Jo, to bude ten důvod, proč jsem říkal pojď, ale nenapadlo mi to. Ale to bude to asi tak. Ale mám malou farmu. A i když ne až tak. Nech to, hej, fuj to. Hodnej. Hodnej, no, hodnej. Dostaješ pamosek, neboj. Ještě ho koupím. A tak mám 10-4-5, což jsem talon, takže bych teoreticky to mohl i otočit. Jo, kdybych byl jakože to talona uměl a věděl úplně dokonale, co mám v jaký situaci kupovat a měl jsem koupit tohle asi spíš. Tak by to bylo mnohem lepší, ale jako... Ale jinak dobrý. A tak řeč začíná být hodně hardcore. Takže to bude ještě zajímavý. To bolí. Nevadí, teď jde fit tuhletu turetu. To je důležitější. Ne, nezabij mě, fuj to. Aj, au. Ale mohli byste sem přijít a zachránit mě. Hej, když ho tamhle šikovně hej, ty jsi někoho přitáhl. Už normálně už jsou to hardcore skilleři tady ten tým. A já to stilnu, ne, tak nestilnu, škoda. Slow na vás, parchanti. Kvéčko na tebe. Zabít čo a přežít. To je teď důležité. A jsem unstoppable. Zaptej, prosím, prosím. Tak, teď jsem šťastný eplík. A ještě tady. A škoda, ještě nemám na Trinitu 300. To bych mohl být kill toho šaka, ale potřebuji hápka a kašlu na to. Snad ho dám i takhle, ale on už má to infinitku. A teď jakože překvápko, hej, vedle. Ty seš ten pravý, au, on mě ale zabije. Já chci zabít. Chci zabít, chci máš něco, ne, teď se tady na mě vynoří a zabije mě. Ne, dobrý. Prosím vás, zabijte ho, pane prosím. Ten ho nedožene, on má mobilitky, ten šašek. To je zbytečný. Až mám na max namaxovaný tohleto, ne? A mám pocit, že to dá víc lifesteal než 8. Ale jinak dobré. Hele, a oni ho přece jenom zabijou. Zabijte toho šaška, hlavně toho šaška, toho šaška. A teď toho Siona, hej, počkej, dál špatně, ne, jdu dobře. A ten Sion má outinku, toho jen tak nezabijete. A on hraje APčko, no tak ho zabijete. Hej, slow mě to. Tady máš tohle, ulti, já ho nedoženu, prosím. Jo pane, děkuju pane, hej, zpátky stylem po turetu, rychle a žít, což asi nedám. Jelikož oni mě zabili po turetou. Ne, prosím ne, pane, já vás měl rád. To jak se vás zabil, neberte si to osobně. Dělám často. Ne, pane, prosím. Děkuju vám, pane. Ne, hele, Dariusi, já vím, že jako jsme jako hardcore, ale oni jsou 3. A to Garena. Kdyby tam nebyl ten Garen, kdyby tam nebyla ta Diana, byl tam jenom ten Graves. Nebo tak proč ne? Ale na všechny 3 vážně nepůjdu. Hop, rychle farma, tak děkuju vám pěkně. 114, já už mám na Trinity Force. A co koupit pak? Budu muset jako stavit spíš defenzivně, takže bych to možná viděl na takovou tu kravinu, co vás oživuje, když umřete, ale spíš ne, protože potřebuji ještě damage a pak to koupím, takže až po Yumus Ghostblade koupím tu kravinu. Jo, přesně tak to udělám. Oh yeah! To je můj plán.
A víte už, že doháníme v killech, jako byli jsme na tom mnohem hůř, takže šance na výhru je vždycky, to si pamatujte. Ale oni spíš teď zabíjejí barona. Prosím, nunáči, nebo kdokoliv. Máte někdo lampičku? Ne. Už mají barona? Ne. Ať to napíšu takhle pěkně kostrbatě, jak se to vždycky psalo. Tak. No, tak jako, vážně, takováhle ulti na blici. Jo, takováhle ulti je úplně na hovno. Ať jim nechtěl říkat, ale to tak. Teď jestli na nás tady nějak vyskočí chytře, tak jsme mrtví, víte o tom. Nebo, hej, lagi, fuj. Tak, dobré, žiju, ale pojďte sem do křoví. Hej, oni mě slyší. No a jeden. Ono přitáh, to je epické. No, ale tak jako ty ultiry na výžeru jste si mohli odpustit, on by umřel stejně. To bylo jenom prostě wastování a do dalšího teamfightu budeme trošku oslabení. Jako, beru, když něco stýlujete nebo tak, ale ultinou, jako vážně hoši. Hej, proč mají všichni takovou tu věc, co chci koupit i já? Legit! Tudy ne, jo, tudy, ale jsem mrtvej. Yep, jsem mrtvej. Tyhle, to mi dá nějaký hodně velký kry. Ach jo, ne, už jsem byl skoro legendary. Už jsem si věřil. Koupit tohle. On mi to dá goldy, tak to koupím dřív než brutalizer. A oni mají všichni to, že jak se to jmenuje, Guardian Angel, no jasně. Se mi nelíbí. No přitáhni ho, prosím. Já vím, že máš na to hodně velký cooldown, ale co to máš sakra za itemy? Prosím tě, blici. Se na to kouknu. AP, AD, a... On sice staví AP, ale hybrid AD. A ty máš... Tohle je sice moc hezký, blici. A prosím tě, stav to trošku jinak. Nevím sice, jak se tady blitz staví, ale jestli se na něj stavila i třeba Trinity Force. No, když jsem za ně hrával já, tak to tak bylo. Nevím, jak je to teď. A tehdy to tak bylo. Aha, tak to bylo trošku zbytečný. A teď mám pocit, že někdo chtěl jít na barona, což je špatný nápad. Au. Nebo... Au. To se mi nelíbí, že nevím, kde jsou. Nelíbí se mi to moc, nelíbí se mi to vůbec. Já... Ne. Já říkám ne. Vidíte? Pojďte pohádek keríčku, ne po tanku, ježišmarja. Dobrý, to už umře. Teďka šlo tady na toho pána. Já zabiju tohle pána. Tak, děkuju. Umři. Ještě jednou. Děkuju. Hej, tak tohle bylo hodně dobrý, tato varda sem dát. To bylo hodně chytrý. Nevím, kdo to udělal, ale... Flash. Tak, pěkně. Ještě tam je případná ultina pro zdrhnutí. Ale oni do barona. Nemůžu jít. Ne, tak blbý snad nejsou, aby šli barona. Ale tohle se povedlo. Každopádně povedlo se to. Ale nejdou barona, ne, dobrý. Já se chci hlavně vylifestealit, ne zabít ty miniony, ale vylifestealit. A už mám goldy, nemám goldy na tom brutalize, to stojí asi 13 mám pocit. Takže spíš ještě farmu. Ale bojím se takhle moc vzdálovat od té turety. Up. Rychle to zabít a jít backa. A to je rychle. Protože se tady hodně bojím. I když mám tu ultu. Už já to nemám goldy ještě. Se mohl zabít ještě tam ty miniony, oni jsou stejně 3 na botu, takže v podstatě by mě nezabili asi. Šaka bych možná 1v1 dal, i když spíš ne, no. Ale možná, nevím. Jo, dobrý.
Potom už budu mít 100% na ten brutalizer. Jestli se to tak vůbec jmenuje, mám si, že jo. Jo, The Brutalizer. To je brutální jméno. Tak rychle, dej mi to, Karle. Tak, děkuji ti, Karle. Tak. A dej pamosek Hugovi, je to moc hodný pes. Můj pes už by utek. Nebo asi ne, ale asi by spíš utek. No, to se trošku bojím, že teď jde do toho barona oni. Každopádně blici, prověř to. No, a proto jsem šel sám. No, a proto jsme tam i nešli. A proto tam teď nějaký hodný člověk hodí vardu. Prosím, pánové, jdi pro vardu. Já teď... Oni jo, bych řekl, že jsem ho netrefil. A trefil, ne, nejde ho, dobré. Takže si můžu zajít trošku zpátky. Jejda, no tak sorry no, ale tak jako z tohohle ti asi nepomůžu no. Zpátky, zpátky. Tak, hodnej. A refituretu. Jsme jenom 3. Teď už 4, ale škoda, že si nikoho nepřitáhl, to by bylo docela fajné. Jenom oni mají blice nebo my? My, dobrý. Jo, tak to vedlo jakože si mohl tam spíš dát tu druhou. Možná jdou toho barona teď, takže já nejdu první. To je plán číslo 1. Plán číslo 2. Hoď tam přes to zeď vardu. A plán 303 není, protože nemám flash. Ach jo, já myslím, že mám flash a efektivně ho stylnu. Jdu. No to tam stejně mám pocit, že ty blady nějak nedolítnou. Nebo možná jo. Ale bylo by to epický, kdyby se to povedlo. Protože Baron Steel jsou vždycky epický a ty miliony si vemu já, děkuju. Proč? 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 Proč to děláš? Vždyť to je nádherná hra, všichni si to užíváme. Se prohráváme, ale tak co, no, stává. Může stát každýmu. Ale tady byl ten šašek, který bych jsem rád zabil. Ale nevím, jestli ho dám 1v1. No, tak když má tady ten pěkný buff, tak ho 1v1 určitě nedám. Rychle tady. I když. No a... No jasně, že skočí na druhou stranu. A teď kde je? Je tam, je tam, je tam, je tamhle. Někde tam je, prostě tam je a já ho chci zabít. Rychle, proběhnout. Lifestealit se o to a utíst. A utíst rychle. Tak tohle byl failnutý hunt na šaška. Hodně. To je dobře, že se rekonektou. No to má nějaký větší cooldown, než to mělo, když ten chlapek vyšel. Tak to bolelo. Hele, tohle neudefíme. Zapomeň. Ne, ona na tebe skočí. Já ti to říkal, že na tebe skočí. Znám, ne. Jsem viděl v televizi. Hop, hop. Tak, ať to máme pěkně. Ne, prosím, ne. Teď to teď prohrajem. Ne, nezabij mě. Tak, a proto se vyplatí chvíli s premailem. Když nechce se surrendrovat, tak nesurrendrujte. Au. Já ho chci zabít. No i se mě boje, já to jdu sám. Au, už se mě neboje. No dobrý, už vím. Lidé. Nebojíte se mě. Kecal jsem. Tak, rychle dohýlovat a teď se mě budou bát hodně. Ne, já mám jenom polovinu života. Rychle, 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 rychle. Pojď. A jdem tam. Teď se mě bojí. No, tak asi ne. Ty vole, tak ten se... Počkáme, až mu dojde ta ulta. A teď už mají skoro plný. Každopádně tohle maníka, kdybych měl teď ultinu, bych zabil úplně s přehledem a ještě bych přežil.
Ale s ultinou bych ho akorát zabil a umřel, což... No, o tuhle tu přijdem. Blici? Prosím. Já moc do nich nechci skákat bez té ultiny, jako sorry, ale už ji mám, už tam můžem. Už jsem ready. Já chci zabít. Říkám vám, že ho chci zabít, tak ho zabiju. Když to prohrajem, tak ho zabiju. Když můj tým mě bude podporovat, tak ho určitě zabiju. Jo. Tak za chvíli už bude ten osudový teamfight, když se rozhodne o výhře a prohře. Hop. A zpátky. A flash. A no, fuj to. Moje. Děkuju, takhle se stýle. Tu Dianu. Dělej, jsem mrtvej. Tak jsme prohráli. Teď jsme to prohráli. A ještě si můžu koupit jakýsi pěkný item. Nevadí. Tak, nebudu to surrenderovat. No, tak budeme mít dvojitý výbuch Nexusu. To je štěstí. Tak prý ne. Jo, je tam. Pecka. Good game. Tak, nevadí. Děkuji za to, že jste se na video koukali. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli chcete víc videí, tak dejte tady nahoře odběr. Nějaké pěkný komentář taky potěší a naschledanou.